Ještě před začátkem videa bych vás chtěla upozornit, že mám konečně nové náramky. Odkaz najdete v popisku videa. Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u Robloxu s Vendou. Dobrý den. A máme tady Murder Mystery. Je zrovna, řeknu vám, je půl jedenácté večer a vlastně jdu to točit teďka s Vendou. Co je dneska za den? Pondělí. Kvůli tomu, že teďka já si říkám večer, jo, tak si zastříhám na zítra video, že jo, Murdra. Mně se nenahrál zvuk, ale vypadal jsem tam fakt dobře zrovna. No nic, teďka vypadám fakt hnusně, ale... No to teda. A zrovna to byla celkem dobrá hra, ty jo. Jsem čekal, že tam byl... Nic se řekne, štěkně. Ne. Jinak Venda tam měl, zrovna byl to... Murdr. A celkem dobře mu to i šlo. Ale bohužel, no, jakože... prostě jsem top. Padl mě. Nemohla to zabít dřív. Já nevěděla, že to je on. Proč jsi zase šerif jako hned první? Ale prošel okolo mě, ale naštěstí mě nezabil. Takže, když tak užijte si videjko. Hodně jste chtěli vlastně na streamu, jak u mě, tak i u Vendy jste hodně chtěli toho Murdra. Tak to úplně super. Takže tak, vyberem si asi mapu. Jestli se něco ukáže teda, ale. No, snad jo. No furt nic. No, jako čumím taky na to. Aha! Vendo, vybírej. Teď dáme hotel. Dobře. Když má ta holka, furt mi zajímavé. Zrovna jako moc nemusím, ale dobře. Cože? Jakže nemusím? Ne. No je to taková prostě jako, že jenom chodíš dokola. A nahoru a dokola a dolů. Nic moc. Cože? Ale fakt jako minulý videjko bylo fakt super a ještě jsem měla natočený jar. Ten bohužel taky nemůžem. Jo, vydačit. To je úplně naprd, ten jar byl tak super. Ten byl fakt dobrý, byli jsme až na konci, vám řeknu. Jo. Fakt jsme to projeli celý. Konečně jsme to dali. A ono prd. A jestli uslyšíte nějaký cvakání, ne že cvakání, ale jako třeba odešlení zprávy nebo tak, tak je to u mě. Slyším, že mi přicházejí zprávy. Jako na Discordu? Jo. Aha, tak to bys si z toho asi měla asi vypnout. Jo. Typu, že to bude ten kluk. Za mnou, pomoc! Pohodil se jako jo. Dobře. Mě by spíš zajímalo, jestli tady je někde šerif, nebo nejsi šerif? Já ne. Sakra, kdo si udělá, tak... Typu, že teďka umřel. Já to nebyl. Ne, jakože myslím si, že umřel šerif. Jo takhle. Ale nevím kde. Já teda taky nevím. Já jdu radši nahoru. Já jsem zase dolů. Ale jdu hledat. Já jsem úplně nahoru. Zase jsem někoho slyšel zabíjet. Já myslím, že řekne, že už jsi zase mrtvej. Víš co? Kojný. Ale tady nikdo nic není. Ale jsem schovaný. Schoval jsem se v pokojíčku. Takže hraješ dneska na sraba? Tak já jako nevím, kam mám jít. Dobře, já jdu najít prostě zbraň. Teda pokud tady nějaká je, že jo. Mně přijde, že není, já nevím. Ale vždycky tady nějaká je. Hledám teďko ještě tady nahoru. Ne, je to ta holka! Jo, mám zbraň. Holka! Jaká? Záchraň mě, černý džíny. Hnědý vlasy, čelenka. V prvním patře. V prvním patře, já jdu úplně skočím až dolů. Tak jo, jdu k tobě. Tohle holka. Oh. Super. Ta dobrá sehra. A udělej si fotku. Já si mám dělat fotku. Já už ji udělal. Já to nestihám. To je normální, úplně normální. Já po něm něco hodím. Ale jsem hrdina. Super, aspoň někdy. Cože? Ale zavitár. No co? O, Savitar se přidal. Teď budu na něj skákat. Budeš na něj skákat? Jo. Já už na něm stojím. Já si taky. Hrozný. Hej, po mě schodil. Co dáme? Dáme Biolab. To máš ráda, viď? Já nevím, která to je. Jak nevíš?
Já si to nepamatuju, to těma, která tam je. S těma, no... Baňkama zelenýma, jo, byť. Jak tam jsou v tom zavřený ty lidi. Tam bys taky patřila. Ne? To ješ dobrý. A dělej. Počkej. Ne, já otevřu okno a uteču. Jinak... Skočím z okna. Jo. Já jinak takhle ještě takhle jakoby během toho videjka, tak lidi, když něco řekneme o nějakým, chtěla jsem říct Simíkovi, člověku, jakože ve hře, že jako nás štve nebo horší věci, tak to nemyslíme vážně, jasně, naštve vás to, ale jakoby nemyslíme to doslovně, jo, abyste to nechápali tak jako teďka na streamu. Jo. Jinak stream byl úplně super. Mega jsem si ho užila po dlouhý době. Až úplně pecko jídní to bylo. A samozřejmě jste tam vymysleli makivirus. Dobrý. Makovirus. A jinak asi jako nemám co k tomu dodat, fakt to bylo super. Jinak zatím nikdo nevážil, nejsiš to ty? Ne, já nožík tady nemám. Jsem čekala, že za mnou půjde. Já jsem tady nahoře. No já jsem tě viděla, jsem šla okolo tebe. Já vím. A ani jsem zatím nepotkala žádnou mrtvolku. No, hlavně nikdo ani nezabíjel, tak já nevím. Jo, holka s jednou nohou. S jednou nohou. Holka s jednou nohou. Maky, nebuď tady proti lidem. Máš jednu nohu vožranou. Lepší co? Popis. Mají prostě vožranou. Fuj. Holka s nohou vožranou. S nohou? Tak si říká, že mám jednu. No, jakoby má jednu nohu a jednu nohu vožranou, chápeme se? Ježišmarja. Prostě jedna noha je kostra. Chápeme okay. se? Dobrá tedy. Já se tady schovám do bedínky. Takže teď seš ty nasraba, jo? Jo, svědí mě v oko. Dobře. Ano, potřebovala jsem se prostě poškrábat. Já jsem celkem v pohodě, jako já si tady taky chilluju, hezky si tady sedím. Jo, takže taky na sraba chápu. Aha. Dobře, hrajem na sraba. Já bych to tam napsala, noha Adam, bez nohy. Adam prý spinka. Ožratá, to by znělo ožratá jako ožralá, co? Jo. Co? Teďka jsem si dělal, co z maky vylezal. Noha to je... Snědená noha to je. No co, to snad pochopí, ne? Prostě, že nemá jednu nohu, prostě jí mám pošratou. Hele, já bych občas chtěl vědět, jako co Maky, jako, jak Maky přemýšlí. Já taky. No nevadí. Už je dost, co říct, když to chceš vědět i ty. Ale co, tak lepší, než abych myslela na nějaký důležitý věci. Jako například? Nevím, teďka mě nic nenapadá. A už mě nebaví se schovávat. A já jsem celkem v pohodě, asi furt... A dobrý. Vyhráli jsme. No vidíte to, dočas jsem... Akorát tady je holka. Ukáž. Joha, tady je. A jo, no fuj. Nemá prostě snědná noha, to je. Ježiš. No nic, dám ještě jednu hru stopro. Teďka bych chtěla být murdr. Já bych chtěl být murdr. Ale... Abych ti to hezky oplatil. Jak mě? No tobě. Jas... A kdy jsem já byla murdr někdy? Vždycky. Co kecáš? Furt je murdr. Ale houby. Tak co dáme? Dáme tohle, to ještě nebylo. Policejní stanice. Tak jo, jsem zvědavý. Jo, prosím. Já taky. Prosím, ať to jsem já. Tak mi pak řekni procenta, jaký máš. Dobře. Tadá. Čekej. Tak nic. Nebylo. 11. Já taky 11. A nemám nic. A ty? Já jsem inocent. Koukni se na mě a řekni mi to. Jsem inocent. Divně se ksichtíš, že jsi murder. Mhm. Takže jsi, jo? Na 100%, no. No jasný. No, já to vím. Jak bacha, až mě potkáš. Tak napíšem takhle.
jako se na to zvědavě, jestli to fakt seš ty, tak jako teda nevím, no. Pojď se Vitar. To ale nezjistíš, jestli jsem opravdu Mordr. Ty mě neuvidíš, ani neuslyšíš. Jak to? Jak to? Máš nějaký ten efekt? To nepovím. Jak jako nepovím? No nepovím. Já si myslím, že Maki to je. Myslíš, jo? Nevím, nevím. Já bych řekl, že to je Savitar. Ten byl tady u mě, ten byl v pohodě. No, když píš jako nevím, nevím. Tak by to mohl být. Tak jako nikdo ještě furt jako nestalo. To je bída, co? Že mě chceš mít jako prvního. No, prvního nebo posledního? Už někdo zabijí. Jo, jo. Akorát tu mrtvolu vidím. No, já vím, kde je zabiják. A ty to nejsi. No, nejsem, no. Já se divím, že jsi mi to věřil. Má moji hlavu a Nike na sobě. Takže Savitar. Ne. Jo, to je ten druhý kluk, ale toho si nepamatuju. Má Nike. Jo, akorát tady prochází. Vidím ho. Tam já si zbraň typuju. Kousek od něj je, no. No, on tam... No, dobře, on tady chodí. Ale já pro ní nejdu. Nebo mám pro ní... Já se bojím, že vylezu a on tam zrovna bude, to je vždycky. On teď šel pryč. Se vrací. Jde pryč. On furt chodí v jedné uličce, ale... Kde seš ty? Já jsem za dveřma, mám. Co, tak to ti asi nepovím. Akorát dalšího zabil před mýma očima. Je u té zbraně přímo. Jebat, jsem schovaná, pardon lidi. Makina se bojí. Hej. Takže ona je tam vzadu, jo? No, asi jo. Hele, běž. Dobrý, uhrála jsem to na čas. Už je konec? No jasný. Aha, bych si neukázal. Na čas je to dobrý. Vendo, chceš dát ještě jednu? Jo. Jo, dobře. A jo, byla jsem tam za jednem a prostě dveřma. Takový to jako ještě jedna možnost, že můžu být já? Ale hobby. Jak jakože ne? Já si myslím, že nebudeš. Proč ne? Nevím, ošívám. Maki už by spinkala. Jo. Vidíte to lidi? Hele, nová mapa. Jdem sem. Chci vidíte si koupat to, v modrý vodě. Vidíte to lidi, co Maki pro vás dělá? No jasný. Važte si to. Tady bych měla fakt hodně coinů, tak si pořídím tohle. Co? Neřeknu. Proč ne? Neřeknu ti to. Tak jo. Mám 12. Taky nic. Je to pěkně na prd. Jo, tady máme Nike. Ten Nike je Savitar, co děláš? Není. Teď má taky Nike. Ale on je takový... Jo, tady je ten druhý. Jo, on má fialový triko, no, ten druhý. No, víc barevný je. Bože, proč si to všichni dávají na stejno? To nevím. Já taky ne. Já jsem to tady zavřela, on tady je Mordr. Myslím. Dobrý, není. Někoho jsem slyšel, jak zabil. Hodně lidí tady zabíjí, ale my jsme tady uzavřený. Ahoj. Maki, pod za mnou. Nejdu za tebou. Neboj, pozor. Já nejdu za tebou. Víš, já nejsem Mordr. Já ti nevěřím. Myslíš si, že kdybych byl Mordr, tak bych šel za tebou a dělal bych tohle? Vidíš, já to nebyl. Já po tobě něco hodím. Já to nebyl, já to říkal. Tak jdem kuka na Vendu. Jde za tebou. Já vím, no, tam tadam.
Bacha, hážem meč. A... meč. Seš mrtvej. Tak tady budem koukat na Savitara. Tak ne, jako budem koukat na Murdra. Nějaký Týma z Dirma. Má zajímavý tělo. Jo. Myslíš, že se trefí? Oh. Dobrý. To bych nečekal. Tak tady máme klona. No nic, lidi, tady to asi ukončíme. Bohužel musím se přiznat, že to není ještě taková dobrá hra jako ta minulá, kterou jsem pos. Ale tohle bude dostačující, takže uvidíme se další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.